Před časem se mě Jiřinka zeptala, zda bych nepřipravil nějaké diáky na vigilíku. Samozřejmě, že jsem slíbil, aniž bych to zvážil. Pak jsem přemýšlel, kolik ze zde přítomných vůbec tuší. Co to diáky jsou? Nějaké léky? Energetické nápoje? Tak diapozitivy byly takovým modernějším nástupcem fotografií a poněvadž je šlo promítat na plátno, byly přímo předurčené právě na večernice. Pojal jsem to tedy jako pohled do nedávné, ale dávno zapomenuté historie. Tak pojďme se podívat na chvíli do doby, kdy tyto věcičky byly vrcholem a hitem technologií. Tyto snímky vznikaly někde koncem 70. a počátkem 80. let. Jelikož část z vás ještě nebyla na tomto světě, pokusím se to trochu okomentovat. Vigilíky tenkrát měly všechny skupiny a pokud jste měli štěstí, jako třeba z já, byli jste na vigilíce mládeže, choru, mužského sboru, dechovky. A protože se na všech rozdávaly dárky, museli jste si dávat pozor, aby od vás někdo nedostal 4 stejné. Pořádné pohoštění bylo nezbytností. Že by jenom ovoce? Ne, oblíbené chlebíčky. Přání s oplatkem a také každoroční společná fotka byla nezbytná. Vím, že v salce bylo těsno, ale popravdě nechápu, jak se na stolík mohlo vměstat do sálky. Tenkrát byly prostory stísněné a pro neznalé byla to půlka dnešní staré sálky. V druhé polovině byly byty. Tenkrát to, co dnes označujeme za starou sálku, byla sálka. A stará sálka, anebo malá sálka, byla. Už tu není mezi námi. Stará sálka byla vedle kostela. A tam byl vlastně divadelní sál. A jedním ze skoro povinných bodů programu byly scénky. Já si z té doby pamatuju velmi málo, ale při prohlížení těchto záběrů se mi připomněla třeba vůně, spíše pach nespalené nafty z modrých naftových kamen, které v sálce byly nakrátko, protože je skoro nešlo zapálit, a vůbec nehřáli. Také na blondžoky, své pomocně vyrobené hi-fi reproduktory. Co se připomíná vám z této doby? Bylo nějak tenkrát normální, aby vznikaly hudební tělesa, někdy jen na jedno vystoupení, některá na další dobu. Mám moc rád hudbu, i moc rád vzpomínám na autorské písně. Třeba v té době socialistického míru dost kontroverzní Zbyškovou píseň Rakety nebožemia. Z pochopitelných důvodů si mnozí z vás nemohou pamatovat na tyto hudební skupiny. Já chci připomenout skupinu, která byla velmi originální a hrála, myslím, jenom své vlastní autorské písně. Na stolátky. Samozřejmě nikdy nesměly chybět hasla, recitace. Moc pěkné vzpomínky na vůně, předměty, lidi, kteří nás tenkrát doprovázeli a už nejsou mezi námi. Pro mě dost silné. Pak to už ale některé unavilo připravovat tolikrát výzdobu, plakáty, program, tolik dárků a pohoštění. Proč to neudělat jednou a pro všechny společně? Geniální nápad. Hlavně pro ty, co nebyli v žádné skupině. První společné sborové vigilíky začaly na Karmelu. Program i pohoštění byl velmi bohatý
ale zájemců bylo vždy o dost více, než tyto prostory pojaly. V té době jsem zaznamenal pravdopodobně poslední autorské písně v našem sboru. Mám rád profi provedení, ale vlastní tvorba, i když třeba nedokonalá, je pro mě mnohem přesvědčivější. To nemusí být dokonale, to je to prostě pro mě nejpřesvědčivější. I polní květy uvadnou, listí opadá. Když podzim vládne, mlhová je nálada. Mládeži, jděte do toho, máte na to. Protože jsme museli odmítat zájemce kvůli malé kapacitě Karmelu, přesedlali jsme na zbrusu nově zrekonstruovaný hutník. To už si může pamatovat o mnohem více z nás. Letos jsem zaznamenal celkem zajímavou věc. Pravděpodobně skupině D schází vigilíky v užším kruhu. A proto do příštích let vigilíkám zdar.